Dneský den. Nová kriminální série Metoda Markovič Hoyer z dílny Vojo Originál byla uvedena v hlavní soutěži Mezinárodního festivalu Serial Killer před pár měsíci a po jednoznačném rozhodnutí zahraniční poroty taky vyhrála. No a od dneška je k vidění na Vojo a scénárista a producent Jaroslav Hruška je se mnou ve studiu, tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý ráno, dobrý den. Slavný kriminalista Jiří Markovič strávil u policie 630 let, z toho 13 let šéfoval a pod jeho vedením mělo první oddělení 100% objasněnost vražd. Zajímá mě, jestli vás na začátku přilákala postava právě tohoto legendárního vyšetřovatele, anebo postava masového vraha a jeho činů se sexuálním podtextem. No, tam moje cesta k celému toho příběhu byla trošku delší, protože já s tím příběhem jsem se potkával v podstatě celý svůj život. Jo. Jako scénárista? E, jako člověk. Jako člověk. Já trošku na vysvětlenou. Vladislav e, Hojer bydlel a tu svoji první vraždu spáchal v Motole. A my jako rodina jsme bydleli v Košířích. To jsou dvě čtvrti, které jsou vedle sebe. Navíc my jsme bydleli v domě, kde přes ulici měl byt otčím Ladislava Hojera. Hojer k němu chodil vždycky jednou za měsíc na oběd nedělní. A když vlastně ty jeho činy byly odhalený a on byl zatčený, tak se to byl prostě taková událost trošku v té čtvrti, prostě ty lidi o tom mluvili. Takže to bylo mý úplně první setkání s celým tím případem, že vy jste dítě a slyšíte. Teď jsem se chtěla zeptat, kolik vám bylo? Deset? No, tak. Ano. Byl jsem ještě dítě, což ale může být výhoda, protože vy zaslechnete jenom takový fragmenty informací z toho případu, máte vytřeštěný oči, ale ten zájem už to vzbudí. No, ten zájem mm -hmm. už to vzbudí. A to bylo asi úplně to první setkání a zaselo to ve mně nějaký semínko, ale to semínko muselo vyklíčit teprve. A um, druhá taková jako iniciační záležitost, která probudila můj zájem o ten případ, bylo, a to pak budou moc vidět i diváci v titulkové sekvenci. My máme takový 8 mm záběr z rekonstrukce vraždy u slovenské přehrady Ružín. Ale když ten záběr vidíte, tak vy vůbec netušíte, nebo aspoň já jsem vůbec netušil, že se jedná o policejní rekonstrukci. Jdou prostě, tam nějakí nějací chlapci po silnici? Ano, vidíte takové, zdá se, že vidíte nějaký výlet, kde jsou pánové s takovým hubeným mladým klukem, chodí, zdá se, že se dobře baví. Jsou tam i nějaký obětí, a mm, se na to koukáte a říkáte si, tak co to vidím? A pak vám někdo řekne, to je policejní rekonstrukce z 80. let. A teď to bylo v době, kdy já už měl nějakou takovou představu, jak asi policie v 80. letech fungovala. Takže čekáte, že vraha povede někdo v klepetech, ano, ano. Přesně tak, přesně tak. A to z, úplně jako to semínko toho zájmu, který to ve vás jako dítě zasilo, najednou začne klíčit. A vy si říkáte, jako, jako co se to tam děje, nebo jak je tohle možný? Říkáte si, to bych se asi měl víc o tom zajímat, jak pracovala policie v 80. letech, měl bych se víc zajímat o ten případ. A teď, se dostanete k nějakým větším podrobnostem o tom případu, zjistíte, jakou velkou roli tam prostě hraje ten vztah pachatele a vyšetřovatele. A když prostě chcete psát scénář z jste scénářista, vás zajímají vztahy. Nebo aspoň mě, neříkám, hmm. že každého scénářistu, ale mě primárně zajímají vztahy dvou osob jak se k sobě dostanou, jak prostě ty, ten, ten vztah se vyvíjí, jak se třeba i rozpadá. A pak tak to samozřejmě, pak tohle všechno, když si dáte dohromady, tak si říkáte, aha, to je ten dobrý důvod, aby mě to zajímalo hmm. a abych to zkusil zpracovat. Um, Ladislava Hoera chtěl zpracovat kde kdo? protože prostě to křičí velikými titulky hmm. do světa. <laughs> jak to, že v tomhle případě začíná projekt od scenáristy a kameramana. To se neděje běžně, že jo? No neděje se to asi běžně, ale třeba by se to mělo dít. Já nevím, možná to je ta cesta, jak třeba ty věci... Protože když chcete dělat věci líp, nebo dáte si tu ambici, budu je dělat líp, než, než je teď vnímám. Tak jednak do toho musíte dát asi víc energie, než si myslíte, že jste třeba doteď dával a jednak musíte taky zkusit nějakou jinou cestu. A jako... <laughs> nevím, co dobře, může nemusí, nemusíte vůbec mm. nic mm. říkat. V seriálu se točí magnetofon a nahrávají se výpovědi Ladislava Hojera. Často je nahrává i sám mm. kriminalista. Mám si představit, že je v tom seriálu používáte? Některé třeba i doslovně? Um, teď nevím, jestli jsem dobře rozuměl otázky. Jestli používáme repliky, myslíte? Mm -hmm, ano. No, takhle, my... Nebo já jako scénárista, měl jsem takový ambice, že bych si sem tam něco zafabuloval mm -hmm. v tom případu. Ale já jsem pak vlastně vytěžil takový množství těch informací, které byly jako mnohem zajímavější než nějaký fabulace, že hm, pak už jsem s tím spíš pracoval tak, že jsem třeba některé ty informace krátil, ale třeba ty výslechy, ten jejich obsah, a to jak jdou po sobě, to znamená jaký informace oni získávají v prvním výslechu, ve druhém, ve třetím, to je prostě relativně jednak jedný k tomu, jak to skutečně bylo. Hmm. Hmm. Ve mně, tak jak jsem sledovala, já hmm. jsem díky produkci mohla vidět čtyři díly vašeho hmm. seriálu a ve mně ta hrůza narůstá postupně. Hmm. Což pravděpodobně narůstala i ve vás, jestli jste v průběhu vlastně četl ty jednotlivé protokoly a jak člověk pracuje s tím, že jako scénárista se musí vyrovnávat s nějakou lidskou stránkou toho neštěstí a těch bestiálních vražd. No víte co, já mm, řeknu takhle, já dost často dostával takovou otázku od lidí a to byl taky jeden z těch motivů, proč jsem ten scénář psal a ta otázka byla, jak je možné, že to ten policista zvládal. Já doufám, že se to pak jako v tom samotném seriálu tohle odrazí a to byla jedna z věcí, pak na kterou já jsem se přímo toho Jirky Markoviče ptal, protože my jsme se spolu scházeli nad tím scénářem. A mm, já jsem zjistil, aby člověk to mohl zvládnout, aby mohl dělat na tom oddělení násilní trestní činnosti. Vy musíte být trošku speciální charakter, musíte mít nějaký, nějaký návyky, když si vyděláte nějakou duševní hygienu, musíte mít doma nějaký zázemí. Zkrátka je to takový jako... Složitá mozaika, složitý pusle toho, jak vy si ten život musíte poskládat, aby se ta věc dala zvládnout. Mm -hmm. A proto já jsem se třeba i ten scénář tak snažil jako vybudovat, jako takový obrázky prostě ze života toho Já se člověka. neptám na Jiřího hmm. Markoviča, já se ptám na vás. Pro mě bylo těžké jenom zvládnout vlastně některé ty věci, které jsou v tom seriálu hmm. k vidění, protože s každým dílem, nejenom, že se vyšetřuje Ladislav Hojer, ale přichází vlastně na scénu, i když zkratkovitě další vlastně případ, který musel hmm. Markovič řešit. No, já nevím, jestli vás tomhle nesklamu tou svojí odpovědí, ale já prostě jsem se soustředil, nebo pro mě osobně, jako mnohem zajímavější jako byla ta lidská stránka té věci. A takže já jsem to bral jako, že mě zajímá ten, ten kriminalista tváří v tvář hrůze a to mě zajímalo. A ta hrůza byla nějak tak jako bokem. To, prostě ano, stalo se to, bylo to nepochopitelný činy nepochopitelných lidí, ale já jsem se snažil víc zaměřovat na toho Jiřího Markoviče, protože toho jsem chtěl pochopit a říkal jsem si třeba, je, toho je možnost pochopit. Jako, já jsem se ani nesnažil jako nějak moc pochopit spojerový <laughs> motivace třeba. Pojďme si říct něco o metodě Jiřího Markoviče. Vy jste říkal, že měl velmi své přístup. Vlastně svým způsobem laskavý a přijímající. Dalo by se to tak nazvat? Dalo by se to tak nazvat. Já bych ještě úplně na začátek než začnu vysvětlovat, v čem ta metoda spočívá, chtěl říct, že ta metoda byla vůbec ten důvod, proč si myslím, že se dostal ten příběh do realizace. Protože můžete mít zajímavý příběh, ale musí tam být nějaká jako výjimečná věc. A ukázalo se, že způsob, jakým Jiří Markovič, já tomu říkám, pracoval s lidma, ale je to vůbec vedení toho vyšetřování, to je podle mě něco, co ho dělalo výjimečný v té kriminalistice, určitě v českém kontextu a já jako často sleduju dokumenty o tom, jak se vyšetřuje v jiných zemích a já si myslím, že on byl úplně jako světově výjimečný, hmm. že tohle vy nevidíte většinou, prostě vidíte speciálně třeba v Severní Americe, že jsou jako dvě natvrdo oddělené strany, kdy na jedné straně jsou jako ty hodní hoši, ty policisti, na druhé straně je ten zločinec, mezi nimi je nějaká neprostupná zeď a teď je ten jako ten hon a a oni vlastně mají takovou stavovskou čest, že ho chtějí dostat a v některých dokumentech pak vidíte takový ty výpovědi, kdy oni ještě u toho soudu mu říkají ty bastarde, počkej a tak. A najednou vy vidíte toho Jiřího Markoviče, kde najednou jako ty postava toho vyšetřovatele se rozhodne jako úplně jako prolnout až do do té postavy vlastně toho obviněního, Což samozřejmě, prostě je to velký riziko. Vy tam hodně jako investujete emočně, musíte se, jak se bude říkat i v tom seriálu, prostě dívat do té propasti a ta propast se ale bude dívat na vás. Je tam, to, je tam to riziko. Ale zase vám to umožní prostě získat důvěru toho člověka, vytěžit z něj informace, sestavovat ten pravdivý obraz toho, jak ten případ vznik. A to je vlastně to primární co Jiří Markovi říkal, že by ten policista měl dělat? Mně hmm. Mě nejde o to někoho soudit, dělat na někým závěry. Já musím získat pravdu, pravdivý obraz o tom, jak se věci staly, a ten pravdivý obraz předat prostě soudním orgánům, a ty pak rozhodují. Kdybych v titulku neviděla ten originální záběr hmm. těch volně kráčejících mužů, včetně tedy hmm. toho vraha po silnici, tak kdybych potom v seriálu viděla ty momenty těch rekonstrukcí, kde vrah nemá pouta, stojí hmm. mezi svými vyšetřovateli a fakt to vypadá, že jsou na procházce, tak bych vám to skoro ani nevěřila. No dokonce ani mně se spousta věcí nechtělo věřit, ale pak prostě, když si to ověřujete z jiných zdrojů, přesně máte tyhle ty věci, jako že vy vidíte natočenou tu rekonstrukci a vidíte, že tam takhle skutečně chodili. Vidíte, že... Pro mě třeba bylo i zásadní, když jsem viděl, on pak vyšetřoval i Spartakiádního vraha Jiří Markoviča. Když jsem třeba viděl, že ten Jiří Straka po, pro, po, pro, po propuštění z vězení prostě jako první cestu dělá na chatu za Jiří Markovičem, aby mu tam sliboval, že už nikdy nikoho nezabije, tak si říkáte, aha, tak to přeci není hraný. tam Oni opravdu k němu museli mít nějaký Naházali vztah, prostě. Vztah je pro vás důležitý hmm. jako pro scénáristu, pro psychologa, což podle mého názoru je ve vašem seriálu druhá nejdůležitější postava, hrají vynikajícím způsobem hmm. Michal Isteník, tak je samozřejmě taky důležitá, ale co psycholog jako konzultant vašeho scénáře? Mentalita sadisty, masového vraha, devianta? Mnoho zločinců tam máte mnoho rozbitých charakterů. Mm, no, nepoužili jsme jako přímo, že bychom měli konzultanta psychologa, s My jsme se scházeli, takhle to nebylo, ale mm -hmm. používali jsme používali jsme. Často jsme zpracovali um, s výpověděma forentních psychologů nebo s jejich názorama. To jsou um, to, co třeba říká, tam ta postava Michala Isteníka to jsou skuteční názory, ať už psychologa, který na tom pracoval v té době, ale i jiných forenzních psychologů na mátku, třeba slavný slovenský forenzní psycholog Heretik, od kterého jsem tam převzal ten názor o tom, že existuje ta sublimace deviace. To se přiznám je přímo jeho, jeho názor, který mě zaujal a který jsem si tam teda dovolil použít. Sexuálně motivované vraždy, to velmi citlivé téma. Hmm. V mnoha úrovních, ať už hmm. vlastně v tom, jak se vyvíjí vztah k ženám ve společnosti hmm. a k ženám, které, na kterých bylo spácháno nějaké zlo, a, nebo i z mnoha dalších důvodů, ale je nějaká čára, kterou jste jako nechtěli překročit? To je dobrá otázka, ale mm, já vám řeknu, asi jako scénárista, já jsem se nechtěl vlastně ničím omezovat. Prostě možná to bude znít divně. Mm. Ne, já mám nějakou takovou víru sám v sebe, že udržím nějakou míru. <laughs> je to, prostě, to se těžko vysvětluje. No. A, a, a to, jsem se, to jsem si věřil, že že nějak udržím. že Když ty věci budu používat a budu mít vyargumentovaný, proč je používám, a, a bude to dobrý důvod a toho diváka, tomu divákovi tím vysvětlíme to, co chcem, tak prostě jsem věřil, že, že, že tohle si ohlídáme, že to, že to, bude správně. Ano, my jsme se o těch věcech bavili, ale já jsem se snažil taky na to dívat ještě tou optikou toho, co si pamatuju z těch 80. let, jak ty lidi tyhle věci vnímali, protože zase ten snímek byl dobový a já vlastně nechtěl, aby ty postavy se chovaly nedobově i ve vnímání těch věcí. Což třeba někdy bylo už těžké pochopit, protože vy víte, že ty věci, třeba některé už ty názory jsou překonaný, ale vy se jako musíte vrátit a, a myslím si, že to pak stojí za to, že prostě vy dostanete takový jako etnografický vhled do té doby, nebo já nevím, jak bych to nejlíp pojmenoval. Já jsem v té době žila, hmm. takže já vám rozumím naprosto, včetně takového toho, nepůjdu to nikam hlásit. Protože sice to bylo hrozné, ale měla jsem krátkou sukni mm. a oni by mi řekli, že jsem si o to koledovala. Mm. Já taky, když jsem procházel ten spis, tak vy tam na některý momenty, třeba jako tenhle, ten narážíte velice často. A tak pak samozřejmě vám to jako vystupuje, jako ten motiv, který vy, vy říkáte, když máte jako ve zkratce popsat, jak ty lidi v té době se chovali při těch příležitostech, no tak úplně vám to se tam vsune. Jo? Já nevím, já dám takový příklad, je tam ta koláž, kdy ty ženy. Vypovídají o tom, jak byli napadení sexuálně. A to vzniklo tak, že já jsem si probíral tím spisem, který měl kolem deseti tisíce strán. A najednou vy tam narazíte, to bylo snad 400 strán, kdy oni sbírali v té době jako výpovědi těch žen, které byly napadení. A vám se z toho úplně tady ta koláž jako sestaví. Teď. Ty napadení měly jako různý charakter, bylo jich vlastně v hrozně krátký době hrozně moc, tak si říkáte, Ježíš, jako to, to prostě bylo za dobu. A, a, a to třeba byl důvod pak, proč jsme tam tu koláž dali. A takhle jsem se snažil pracovat, co mi vyvstalo ze spisu. To jsem dal do scénáře. – Ode dneška můžete na platformě VOJO vidět v premiéře seriál Metoda a Markovič Hojar, scénárista seriálu Jaroslav Hruška. Je se mnou ve studiu. Kriminalista Jiří Markovič nemluvil jenom s vámi. S Viktorinem Šoucem napsal knihu Lovec přízraků s podtitulem Vraždy, které šokovaly celou republiku. Vy jste je zpracovali do téhle metody. Oni zemřel. Říká se, že jste mu udělali pěkný poslední rok života. No snažili jsme se, snažili jsme se. Já musím říct, já jsem jako neskonale vděčný tomu, že jsem ho mohl ještě zažít. Jsem vděčný tomu, že nám dal tu šanci, že se rozhod prostě nám ten svůj příběh vyprávět, protože on už ani zdravotně na tom nebyl nejlíp a pak asi ke konci ty setkání s náma, i když on to nechtěl přiznat, ale prostě museli pro něj být vyčerpávající. Jo? Hmm. My jsme pak jeli za ním i na chatu na Šumavu, kde byl a, a už bylo vidět, že až nám to bylo blbý, ho, že už do toho dává hodně energie, ale zase na druhou stranu asi mu to dávalo i nějaký pocit radosti. On nejenom, že s námi na těch scénářích spolupracoval, on ještě prostě se, nebo měl šanci si je všechny přečíst, opoznámkovat. Ještě mě osobně řekl, že z toho má radost, <laughs> takže doufám, že, že jsme mu opravdu tu radost udělali a že jsme mu opravdu ještě ty, ty, tu poslední etapu toho života že jsme mu jako vylepšili, no. To by byl ještě takový pěkný bonus pro mě navíc, jako pro scénáristy, kdybych viděl, že ještě i tohle se povedlo a já doufám, že se to povedlo, protože prostě občas v těch očích tomu Jirkovi jako zasvítilo no, radost. <laughs> Metoda Markovič Hojer má v podtitulu Když zlu nastavíte lidskou tvář. Jakou tvář jste viděli, když jste byli s Jiřím Markovičem? Viděli jste toho laskavého no, určitě on... přijímacího vyšetřovatel? Určitě on jako podle mě neuvěřitelným způsobem jako pozitivně dokázal na ty lidi působit. To, to... I na vás? No, i na mě, určitě. Já ho viděla tam prostě nějaké jako navázání kontaktu s ním a, a nějaký navázání nějaký příjemný pohody. To byla prostě otázka chvíle a už vlastně to bylo, jak když se s ním znáte jako delší dobu a prostě mluvil otevřeně. Jako opravdu hrozně těžko se popisuje tady ten. Moment, Který on v sobě měl? Ale to byste jako scénárista měl dokázat. Popište mi ho. <laughs> Já nevím, víte, s tím se asi musíte narodit. To asi bylo něco, co prostě on dostal do výjimku jako prostě svůj talent. Jako. Musíte mít nějakou tělesnou charakteristiku, třeba taky? No, to je čistě moje teorie, že možná i to v tom hrálo roli, že opravdu vy ho vidíte a. Ten člověk působí sympaticky, prostě už, už rozměry toho člověka, mimika, dikce. Rozměry, je něco... malý, velký. On byl Média. spíš menší, on byl spíš menší, byl spíš menší, měl takový opravdu jako zajímavý, oči bystrý. I ta dikce, s jakou pracoval, prostě. Vy vidíte, že to je někdo, kdo vás jako neirituje, naopak vy prostě máte takovou, by se měl chuť se mu svěřit. no. Ale yes. to je prostě opravdu, nevím, nakolik na tom pracovala, nakolik už to dostal od narození, protože my jsme se bavili s jinými kriminalistama, ty říkali, že třeba pokoušeli se ty jeho metody někdy replikovat, ale ne vždycky to šlo. Prostě jo. byl tam nějaký ten X-faktor, jak se říká, který se naučit nedá. Se naučit no. nedá no. Rodina Jiřího Markoviče byla na premiéře? Mm to bych se teda jako scénárista dost třásla. Protože v tom seriálu jsou vidět dvě děti, které jsou ještě maličké mm. a těm je kolik? 35? 40? Mm. Co říká? No, jako byla to výzva. Byla to výzva. Tady na vysvětlenou ještě bych chtěl říct, že my máme takový pracovní postup, že vždycky, když jsme ty díly dokončili, dělali jsme takové jakoby projekci čistě jenom pro tu rodinu. No, na nově je takový, takový menší kino, takový projekční sál. Takže tam jsme je pozvali a, a berete to tak, jakože je to to riziko, že může to, je to jako samozřejmě to stres, je to velká zodpovědnost. Uh, pokud by jsme se vlastně s tou rodinou dostali do konfliktu, já se přiznám vůbec, jak bychom to řešili, jo? Mm -hmm. uh, ale prostě vzali jsme to na sebe, ale pak zase dostanete ten bonus, že najednou vy vidíte, že lidi, kteří u toho tehdy byli, Prostě, jak prostě na tu věc reagují pozitivně, jak jako jsou spokojení, si troufnu tvrdit, jak jsou nadšení, no tak pak to zase dostanete zpátky, to riziko se vám jako vyplatí, no. A ta a, a rodina takže, skutečně takže jako reaguje nadšeně. Reaguje. Hmm. Já, já si troufám tvrdit, že jo, že mi přijde, že Jiří Markovič, mladší syn, ten jako, mně přijde, že je úplně nadšenec do toho projektu, tak jak jsem s ním mluvil. A, a já jsem rád, jako to... Hmm. To taky tak mělo být. Prostě, Vy chcete no. s tím projektem ještě pokračovat? Hmm. Proč? Co vás k tomu žene? No, že nemi k tomu to, že... A teď budu třeba jako neskromný, já prostě občas tě mám problém. <laughs> Ale já prostě jako autor se přiznám, Není že já to jsem... to vytěženo? Si, no já jako autor jsem si to rozhodil prostě na čtyři řady. A, a to je další riziko, který jsem na sebe vzal. Že Prostě si má postavama a s má motivama pracuju tak, že si myslím, že pokud prostě nám ten osud to dá a umožní a my fakt ty čtyři řady budeme moc vyprávět, tak pak by ten divák dostal ještě jako mnohem komplexnější obraz celý věci, celého toho, jak... Protože tohle je jeden fragment toho, jak fungovala policie v těch 80. letech, ale ten nejzajímavější, nebo ten hodně zajímavý, ale celý ten obraz je ještě mnohem širší. A, a ten, když se to jednou povede a všechny ty čtyři série budou odvyprávění, tak teprve pak by ho ten divák dostal. Je tam samozřejmě trošku riziko v tom, že diváka vlastně tohle nemusí zajímat, když mm -hmm. to řeknu, že divák chce, já to chci vidět a chci se bavit teď. A to byla taková velká výzva, jo, že já se přiznám, že tam třeba máme postavy, které museli jsme vzít to riziko, že. Třeba nebudou možná tak zajímavě působit v té první sérii, aby o to zajímavě třeba působili v druhé sérii. Jo. Rozumím. Sáma, že snažili jsme se vybalancovat to, aby toho diváka ta bavila už i tahle série, aby dokonce bavil už i každý díl jednotlivě. Jo. Ale já jsem, no, vzal jsem to riziko na sebe, přistoupil jsem prostě na tu hru a myslím si, že stejně jako jsme vzali to riziko, a s tím, že to budeme promítat i rodině a pak dostanete ten bonus, že se vám to vrátí, pokud s tím budou spokojní a budou nadšený, tak já furt, ten optimista ve mně věří, že až jednou bude celá ta freska hotová, jestli bude, tak o to více nám to vrátí prostě. I divákům o to více to vrátí. Líbila se mi dobovka, protože já jsem v té době vyrůstala, mm. Takže vrátit se zpátky do počátku 80. let bylo svým způsobem zábavné. Bylo to těžké pro vás najít všechny lokace, vyladit detaily? No, byla to, byla to jakoby, řekněme, taky součást hry, prostě na kterou jsme přistoupili, na kterou jsme museli zahrát. Jak? Protože musím říct, že třeba. I co se financování týče, tak nám ze začátku říkali, že možná 80. léta jsme si jako ukousli moc velký sousto na to, je zrekonstruovat a tak. Ale my jsme chtěli ukázat, že to jde a, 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 a že je to možné. A, a mě třeba osobně i baví jako historie, baví mě zajímat se, zajímat se i o tu dobovost, takovou tu obyčejnou, takový ten běžný život. Jak fungoval v 80. letech. Mě to to mě bavilo už jako od dětství, že já měl takový zvyk, že jako dítě už jsem, se, už jsem chápal, že ta doba, ve které žiju, není, taková nebyla vždycky, že byly nějaké jako změny. Tak jsem vždycky vyzvídal už musí dědečka, jaký to bylo za první republiky a chtěl jsem vědět takové detaily i o tom běžném životě. Takže, takže mě to bavilo, a nejenom mě. Prostě v tomhle jsme měli to štěstí, že co se týče kostýmů, masek, co se týče architekta, prostě byli najatý lidi, kteří tomu rozuměli a který si troufanu to lidi, byli stejní fandové jako já do té věci a, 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 já doufám, že je to na tom vidět. No. Takže nebyl problém sehnat nějaké lokace věci. Já třeba, když jsem se dívala na tu vyšetřovnu policejní s těmi luxférami, na ty hmm. ratény, tak jsem si říkala, postavili si to ve studiu anebo to ještě někde máme? máme to ještě někde. A kde? <laughs> tam většina toho se natáčela, to snad můžu prozradit ve vršovicích budově Kohynoru té fabriky, protože ona má několik budov, každá ta budova má trošku jiný své ráz, takže ono se vlastně dalo v jedné budově točit třeba česká kriminálka, v druhý slovenská kriminálka, ve třetí věznice a to je hodně dobová, no. Ale bohužel, nebo bohužel, bohu dík možná pro někoho, ona je v tom nějaký developerský projekt, bude brzo, bude brzo přestavěná, měly by teda být ty budovy zachované, ale samozřejmě eh, už určitý punc ztratě, už pak nebude možný ních natáčet. No. Musím říct, že herecké výkony jsou hmm. fantastické a pravděpodobně hlavní představitelé Petr Lněnička a Sara Haváčová. Myslím, Petr Uhlík. Myslím Petra Uhlík, ano. A Petr Uhlík do toho museli mnohé investovat. Já musím poděkovat hercům, jako ale obecně všem a myslím si, že prostě všichni ty herci do toho dali velkou investici. Já řeknu, jako abyste si udělali obrázek, řeknu jeden příběh za všechny. Vy si tam asi všimnete, že um, Jiří Markovič se svojí manželkou, ať on se jmenuje Jiří a manželka se jmenuje Eva, se někdy oslovují Čendo. Čendo, ano. A to je informace, kterou třeba přímo Sara Haváčová vytěžila s paní Markovičoví, s kterou jako se scházela a chtěla se scházet. A to si myslím, že jako jeden příklad za všechny, jak prostě těch spousta herců si to vzala za svý a jak i oni si dělali třeba vlastní rešerže. A já si toho vážím. Myslím si, že to Není úplně obvyklý. Hmm. A, a to je, byla to zase další věc, která to pomohla posunout zase o ty metry dál, k tomu, aby to bylo lepší. Aspoň. Z Petra Uhlíka se stal vychrtlík na hranici anorexie? No, Petr byl, Petr byl vynikající. Oni vůbec uh, už to, že ty herci přistoupili na to, oba ty Petrové, Uhlík i že se v rámci těch rolí budou i jako měnit. Morfologicky. Morfologicky, tak uh, jako to bylo výborný navíc když se bavíte s Petrem Měníčkou, tak určitě ta jeho změna mu, jako ta nebyla příjemná, prostě on vám řekne. Má tak deset, měl, ano, má tam tak 10 kilo navíc. Ano, říká, musel přibrat 10 kilo a vlastně ta věc nebyla prostě pro něj příjemná ani fyzicky, ani eh, on se v tom plně necítil dobře, ale prostě šel do toho, stálo mu to za to, tak to už taky asi o něčem svědčí. Ne? <laughs> Vy jste děkoval ve velmi. ještě někdo, koho si vážíte, bez koho by tahle Tenhle seriál, který vlastně byl oceněný a pravděpodobně to není poslední ocenění, které získal, bez, kterého, bez koho by to nebylo? No, já se musím přiznat k jedné věci ze začátku. Já někdy jsem asi před těma lidma působil, že jsem se měl snahu si ten projekt hrozně moc přisvojovat. U Manutě? Možná až u Manutě a... Nechci se za to omlouvat, protože si myslím, že pak to tomu projektu pomohlo, ale je třeba říct, že ten projekt je dítě, má, který má mnohem víc otců. Prostě, jo? do toho díla vložilo hodně lidí, hodně energie. Musím prostě jmenovat v první řadě režisera Pavla Soukupa. My jsme spolu asi občas bojovali, ale prostě on do toho vložil prostě spoustu umů, spoustu energie. Asi jsme spolu měli spoustu trpělivostí, netrpělivostí, ale prostě je to jeho dítě stejně jako moje. A stejně jako je to dítě, a to musím říct, je to prostě dítě, kamera a hudba jsou prostě integrální součást. Kamera Ondřej Belica? Kameru dělal Ondřej Belica, my se spolu hrozně dlouho známe. Tímhle bych chtěl vyzvat diváky, za mnou chodí spousta lidí a říká, jaká ta kamera je výtečná. Choďte za Ondrou a řekněte to Ondrovi. Ne, no, ta kamera je výtečná, tam jsou skutečně velmi netradiční záběry no. od momentu, kdy se vlastně na vyšetřovatele dívám ze spoda skrz klapky psacího stroje no. přes úplně jako neuvěřitelné záběry, které jsou přitom integrální součástí no. No. celé té věci. A určitě ještě bych chtěl vyzvat, nejenom choďte za tím Ondrou, to, ale ptejte se ho na to, protože Ondřej opravdu o těchto věcech rád se baví a určitě by se rád i s těma divákama chtěl podělit o to, proč ty věci dělal tak, jak je dělal. Má co říct, určitě. A pak u hudby, musím být, to dělal můj velký kamarád a člověk, kterýho mám rád, Jany Richter. Tak jednak bych ho tím chtěl, chtěl pozdravit. Jany je Jane. on, jo. On je, on je to, no. Jany Richter, Jany Richter vynikající člověk, Poslechně, poslechněte si od něj něco. Jo, jo. A, a když nic, tak aspoň navnímejte tu hudbu tak, jak je v tom seriálu. Je to paráda. Určitě prostě musím zmínit producenta Lukáše Mráčka, ho, jestli znám Ondru Belicu dlouho, tak Lukáše Mráčka znám úplně od jeho dětství a prostě on vzal na svý bedra spoustu zodpovědnosti a spoustu stresu, se kterou se prostě Nemohl se v nějakou chvíli s nikým o to podělit, musel to prostě vstřebat sám Tahnouc, a, sám, a za tomu musíme poděkovat. Omlouvám se, že vstupuji no. do vaší řeči. Kolik vám Jaroslav je roku? No, já jsem ročník 77, 1977. Takže? Říká se, já jsem to... špatná na matematiku, no, vy nevíte, to... kolik je vám roku. No, ne, <laughs> <laughs> vlastně mě to nezajímá, ale... <laughs> ne, počkejte, tak kolik je to? No, tak hudu? kolik je to? 46? 40, no, prostě... Říkám to dobře, no, 46. <laughs> je, je, to, je to, ano, je to... Je to Nečekal jsem tuhle otázku, je to, tak Ne, víte, víte co, protože, protože vy jste vlastně pracoval hmm. velmi intenzivně hmm. tady na, na tomhle hmm. scénáři, a velmi se to vyplatilo, alespoň co já mohu soudit z výsledku, ale teď chcete pokračovat dál. Hmm. To znamená, vy máte do důchodu poměrně vystaránou. Nebudete jako dělat... s prací. No, ne. no já doufám. No, já vím, jako... ale jestli si tak tvrdě půjdete za pokračováním vlastně těchto kriminalistických příběhů, tak tím pádem do důchodu budete dělat jenom tohle, nebo máte ještě nějakou jinou tematiku, která vás jako autora přitá. Jo, jsou v podstatě furt, hledám a furt jsou věci, kterých ke mně přichází a zajímají mě. Jako... Takže nebudete končit jenom no, s, krimin s kriminalisty 80. let. Uh, nebudu, nebudu, ale zase se nebráním k tomu. umím si představit, že i v tomhle žánru třeba najednou může být zase jiný pohled, který mě bude zajímat jiná doba a tak. To ne. To... Dobře. Jsem tomu jako by otevřený. já jsem jenom chtěl vědět, jestli půjdete do důchodu s Markovičem. Ale může... Ne, nevím, tak třeba nepůjdu do důchodu nikdy. Ne, nevím, nech, nechci jít do důchodu s Markovičem. Dobře. Nebo. Přimít plány pořád nějaký, no. Moc vám je přeju, Jaroslav Hruška, scénarista, mým hostem, děkuji za to, že jste přišel a ať se vám daří. Jo, děkuji taky moc za pozvání, neschledanou. Lucie, výborná přeje, hezký den. Ať se dneska daří i vám.